Ve Štětín na Litoměřicku se 8. května konal čtvrtý roční Grand Prix dračích lodí, závody Štětí Open. Dragon Boat Grand Prix je celostátní soutěž závodu dračích lodí pro amatérské firemní a fanposádky přátel a kamarádů, které nejsou registrované pro závody českého poháru dračích lodí. Do závodu se přihlásilo 12 posádek ze Štětí i z dalších míst celé České republiky. Budeme to konat každoročně. A po druhé se letos koná závod, vložený závod základní školy ze Štětí, který teď právě dojel a začíná se ujímat vedení druhá základní škola tady. Školy letos jedou první závod na dračích lodí tady u nás na Štětí Open a v průběhu roku mají ještě dva závody, Labský čtyřboj junior pro první stupeň základní škol a Labský čtyřboj pro druhý stupeň základní škol, kde se ty draci pojedou taky. Výsledky se budou sčítat, na konci roku se vyhodnotí, která škola tady byla neúspěšnější. Závodu se zúčastnili všechny tři základní školy ve Štětí. Příště změří síly v rámci Labského čtyřboje, který se uskuteční poslední školní týden pro první stupeň základní škol a poté v září v prvním školním týdnu pro druhý stupeň základní škol. Letos poprvé nepojedou pouze posádky ze škol ve Štětí, ale zúčastní se i škola z Hoštky.